Jo, tak já jsem se dostala vlastně k vegetariánství a pak veganství podobnou cestou, taky z vesnice, navíc jsem studovala veterinární školu, takže prostě z toho etického důvodu je to vlastně podobný králici všecko, jenže jsem viděla vlastně i ty větší zvířata prostě v těch velkochovech. No a potom jsem se stala teda ze stejného důvodu a stejným způsobem jako by veganka. A pak jsem vlastně za prvý teda přesně tak chtěla jakoby být se stejnýma lidma, který přemýšlejí prostě stejně a taky jsem měla prostě pocit, že pro ty zvířata prostě musím něco dělat, že to prostě jakoby nejde tohle, co se teďka děje a že to prostě musíme zastavit. Takže jsem začala chodit taky jakoby na různý jakoby akce, nevím, se psama jsem chodila na vánoční psy a na různý prostě demonstrace a tak, ale mě to prostě nedělalo úplně dobře, protože jsem z toho necítila to, co jsem prostě chtěla. Mě to naopak vybíhlo. Za prvý mě lidi vybíjejí a zvířata nabíjejí. Za druhý jsem prostě chtěla být víc, jakoby, prostě jsem ten výsledek chtěla vidět přímo teď hned a být víc s těma zvířatama, takže jsem pak vlastně jakoby časem založila ten azyl pro ty zvířata a starám se přímo o ty zvířata, ke kterým jsem prostě vždycky měla tak nějak blíž než k lidem. Takže tak, no. Zuzka se pořád drží, no. Já si každý rok v zimě říkám, ty brďo, doufám, že se dožije ještě jara a čerstvý trávy a sluníčka. A pak ať už třeba usne ve spánku a Zuzka zase každý rok prostě dá další zimu, no. Nechci to úplně zakřiknout, ale ona je fakt krutá, no. Jako jsou dny, kdy víc leží a mrčí a tak si člověk přemýšlí, jestli je ten život pro ně vlastně komfortní a pak si tady štráduje, zase tady najdeš, jednou je tamhle pod stromama dole, po druhé je tamhle, během dne se tady nějak jakoby, i když pomalu a kulhavě, ale různě se tady přemysťuje, jak potřebuje. Přitom vodu a seno mají tady vlastně blízko, takže nemyslím si, že by jako nutně musela chodit někam, kdyby nechtěla. Takže já myslím, že je spokojená, no, tak jako k tomu stáří už asi prostě bohužel patří tady ty zdravotní problémy. A jsem hrozně ráda za to, že vlastně Zuzka dostala tu šanci, kterou ostatní krávy prostě, nebo ostatní zvířata celkově nedostanou. No a to Jharkhanda, to je vlastně jakoby prales v Indii. A když tam právě procházel ten takový světec, pan Chaitanya se jmenoval a zpíval, tak se k němu přidávali třeba ty tygři a srnky a chytali se za ruce a tancovali tam spolu. A mně se hrozně líbil ten koncept toho, že jsou tam ty masožraví a běložraví zvířata v harmonii a že tam spolu takhle prostě žijou. A chtěla jsem to tak jako manifestovat do toho našeho lesa, tak jsem to pojmenovala Jharkhanda, akorát mě prostě tehdy nedošlo, protože jsem neřešila a pořád s tím mám docela problém tady ty marketingové věci, tak mě jako nedošlo, že když se to bude jmenovat 4 placky nebo 2 kopítka, že se to asi lidem bude prostě pamatovat líp, než prostě Jari, KH a teď oni to prostě jako lidi, já to jako chápu, no, já to s tím mám prostě problém, píšu to 8 let a vždycky si mám to správně, ty. Já, to je freestyle. No tak si to už kubni. No, ne. Já o tom jako veřejně úplně nerada mluvím, protože když někdo vidí ty její rentgeny, tak často mě říkají takové věci, jako že třeba tu kobylku týrám, nebo že musí mít hrozný bolesti a potlačuje a tak. A pak každý, a to nejsou jenom lidi, co sem přijdou náhodně nějací návštěvníci, ale prostě i veterináři, i trimerka, co jí dělá kopita, lidi, co ji prostě znají osobně, tak tu kobylu vidějí a nechápou, no. Tady prostě síla a chuť žít zvítězila prostě nad nohama, no. Paris jako vůbec to neřeší. Lidi si myslí, že se tady asi nějak plouží a že musí hrozně pajdat vzhledem k tomu, jak tu nohu má a na ní prostě jde vidět jenom takové jako lehký kulhání. Podle mě jako plně nějaký amatér by si toho ani nevšiml. Ona s tím cvála, tryská a není to tak, že třeba když utíká z Inji, tak ona utíká taky, že by to byl jenom stádový put. Ona prostě sama od sebe to tady odpálí. Je dobrá, no. No víš co, s počtem zvířat je to furt tak nějak jako, že tak jak na začátku. Pořád máme stop stav, ale pořád jsou tam nějaký navíc a navíc. On sem tam nějaký umře, že jo, jako, ale většinou je jich víc a víc.
Takže jakoby, co se týče holubů v nouzi, tak ty furt jakoby, nějakým způsobem přibíráme na babičinu hájenku, ale jako je to individuální. No, já říkám, že máme stop stav, ale nedávno jsme tam měli středoaziatku fenku na dočasku, nebo já jsem počítala s tím, že by mohla i zůstat. Ta byla hrozně super, ale naštěstí se jí našel perfektní domov, takže jo, tak občas vezmu a občas prostě nemáme místo, no, to je fakt jako individuální, no. Musí to. To nenahrajem, Imo. Imo, jde jenom o to senáš. Jo. Jde mu jenom o jedno. Jo, tak problém vyhoření, no. Tak vlastně by se s druhou Wendy, která vlastně vede babetčinu hájenku a holubí srdce, tak se o ty zvířata staráme taky při práci, normálně na full time. Takže ten prostor sama pro sebe tam úplně moc není, protože ty zvířata potřebují prostě péči pořád. A nějaký vyhoření nezajímá. Prostě když má Zuzka zánět ve vemenu, tak má zánět ve vemenu a je úplně jedno, jestli u toho brečíš nebo se směješ, prostě potřebuje to vyřešit. Takže jo, tak asi jsem si párkrát jakoby prošla nějakýma těma, protože za prvý nemáš čas prostě na sebe, za druhý vidíš, že prostě nemůžeš zachránit všechny, každý den ti zvoní telefon, prostě furt ti volají lidi a cpou ti zvířata, protože oni už mají prostě dva psy a už je prostě nechcou, nebo králíka, nebo nevím, prase, prostě pořád něco, ty jim prostě musíš říkat, že prostě už je nemůžeš vzít, což ti prostě není, že teď řekneš ne, že neumíš říct to ne. Ty to řekneš to ne, ale prostě dalšího půl roku, nebo možná třeba do konce života, nevím, máš v hlavě prostě, že to zvíře kvůli tobě prostě umřelo, protože jsi ho prostě nevzal. Do toho se staráš o ty svoje zvířata. Takže to vyhoření tam jakoby určitě je. Navíc prostě pořád vidíš, že se nic nemění pro ty zvířata, který trpějí v těch chovech a tak. A do toho tě začnu štvat i vegani, protože se prostě zajímají jenom o jídlo a nic jiného je nezajímá. A prostě vlastně zvířata, kvůli kterým se spousta tvrdí, že stali vegani, tak prostě je nezajímají a nic pro ně nedělají, takže tě začnou štvát úplně všichni a jsi se začneš štvát a vyhoříš prostě. A tak to je, až se s tím naučíš prostě nějak fungovat a žiješ, no. Jestli jsou momenty, kdy si dokážu na jerrycandě ještě někdy odpočnout. Hele, naučila jsem se to právě, že jsem to neuměla dřív vůbec odpočívat a za jakýkoliv odpočinek jsem se tak jakoby vnitřně jsem si ho vyčítala a teď jsem se to naučila. Pokud jako teda se neděje nic hektického, kdy prostě je nějaký zvíře nemocný a musíš jít prostě na 120%, tak ta sebepéče a ten odpočinek a nějaký jakoby relax je strašně důležitý v tom, aby to člověk mohl dělat dlouhodobě, protože bez toho prostě jako vyhoříš tak, že nemůžeš pokračovat. První myšlenka, kdy jsem si uvědomila, že mám azylovou farmu, no to jsem si asi uvědomila od začátku, akorát jsem si neuvědomila, co to bude obnášet, takže do toho tak člověk se potom časem dostal a uvědomil si, že to vlastně není jenom o tom starání se o zvířata, ale je to i o té propagaci, o tom fundraisingu a o všem. Ale že zakládám azylovou farmu, to jsem asi tak nějak jako věděla od začátku. Takže co se týče jerrycandy, tak bych si přála, aby to fungovalo aspoň tak, jak to funguje doteď. Aby aspoň občas přišel někdo na brigádu víkendovou, kterou pořádáme, aby lidi byli furt stejně hodní a pomáhali nám, ať už po finanční stránce, nebo ve formě nějaké další materiální pomoci, fyzické pomoci právě tady na brigádách. Pašo! A tak no, aby jsme prostě mohli dál fungovat a byli tady pro ty zvířata a kdyby to fungovalo ještě trošku líp, tak bych se taky nezlobila, ale
chápu, že to je prostě běh na dlouhou trať.